Tak jedem. Dobrý den, zdravím studenty 2A, 2B. Dneska si zopakujeme vrtání a vyvrtávání. Dneska je 23.3.2020 a téma je tedy vrtání. My jsme to probírali na hodině, já bych to jenom tak shrnula a ujasnila některé pojmy. Na začátku je důležité si uvědomit, že jsou dva termíny, vrtání a vyvrtávání. Je v tom rozdíl. Vrtáním rozumíme vytvářením otvoru do plného materiálu, vyvrtávání je již zvětšování otvoru hotového. Stroje, které se používají pro vrtání, se nazývají vrtačky, stroje pro vyvrtávání jsou vyvrtávačky. V obou případech se nástroj nazývá vrták, tam rozdíl není. Nebo pro větší průměry vyvrtávací tyč. Tak a teďka k vlastnímu vrtání k nástrojům. Stejně jako u ostatních druhů obrábění se používá řezný nástroj. Řezný nástroj, tady je nádherný kousek, řezný nástroj, nejpoužívanějším vrtákem je vrták šroubovitý. Šroubovitý vrták má dvě ostří, proto se nazývá dvoubřitým nástrojem. Šroubovitý vrták má dvě drážky a ty drážky umožňují přívod řezné kapaliny tlakové k místu řezu a odplavování třísek. Proto je používání šroubovitého vrtáku nejrozšířenější. Ostatní vrtáky, například vrták kopinatý nebo vrták kruhostředný, nemají tyto drážky pro odvod třísky, takže se používají daleko méně. Takový vrták se vyrábí tvářením. Na začátku je mírně kuželovitý polotovar, do kterého se vytlačí tyhle ty dvě drážky. Zde, když se podíváte na ten osový pohled, tak tady je ostří, jak jsem říkala, dvoubřitý nástroj. Tady to příčná hrana se nazývá vedlejší ostří. To neřeže vlastně jenom ten vrták vede. Jo, děkuji. Takže tohle to je příčné ostří. Vrták je namáhán na vzpěr. Při vrtání vrták vytváří veškeré pohyby, to znamená otáčí se a posouvá do řezu. Představíme-li si, že bychom vrtali takhle hluboký otvor, tak je jasné, že tyhle ty plochy, pokud by se dotýkaly válcové plochy otvoru, vznikalo by velké tření, velký odpor a vrták by se zničil. Proto jsou důležité tyhle ty plošky, které takhle kopírují tu drážku, jsou to takzvané fazetky. Tyhle ty fazetky vedou ten vrták v otvoru a je to část, kterou se vrták dotýká vrtaného materiálu. Ten velký vrták má upínací část tvořenou kuželem. Menší průměry, jako třeba menší průměry, tak upínací část tvoří válcová stopka. Jo? Takže vrták stejně jako například jsme si říkali u soustružnického nože, řezná část, upínací část, řezná část a je to dáno průměrem. Tak, když dostaneme za úkol vyvrtat otvor průměr 10 mm, najdeme si vrták průměr 10 mm a vyvrtáme otvor. Pokud ovšem je dáno, nebo je předepsána technologem určitá přesnost, to poznáme podle toho, že za značka průměru, ten vlastní rozměr, takže průměr 10, bude ještě napsáno třeba H8 nebo K6, prostě nějaká dovolená nepřesnost, tak potom se používá sada tří nástrojů. A sice první je vrták, nekoukejme prosím na průměry, to neodpovídá. Po vrtáku následuje vyhrubování, používá se výhrubník a nakonec se použije výstružník,
výstružník, takzvané vystružování. Takže pokud velmi přesný otvor, vrtání, vyhrubování, vystružování. Všimněte si, vrták dvoubřitý nástroj, výhrubník je několika břitý nástroj a výstružník už se bere jako více břitý nástroj. Ten výhrubník vlastně dokončí dokonale válcový tvar a výstružník, který následuje potom, tak on upraví plochu otvoru tak, aby byla dokonale hladká s nízkou drsností. Takže výhrubník, výstružník. Pokud otvor musí mít například kuželové zahloubení, používají se takzvané záhlubníky. Jo, záhlubník pro kuželové zakončení otvoru, zase řezná část, upínací část, kužel. Tak. Tady potom jsou takzvané rozpínací výstružníky, můžu? Rozpínací výstružník je takový univerzální nástroj, protože v té střední části on je narušený rýhami, je rozříznutý a vlastně se... Teď si chvilku nahybejte, vtáhlujeme si moc nahybejte. A uvnitř je kuželový otvor a do toho kuželového otvoru, když se zasouvá kužel, tak se dá zvětšovat průměr pro vystružování. Proto říkáme, že to je univerzální nástroj, protože my můžeme nastavit průměr pro vystružování. Je samozřejmě méně přesný než ten pevný výstružník, ale v některých případech to postačí. Velmi rozšířeným strojem je sloupová vrtačka, název sloupová, protože tady je sloup. Vlastně základní části tady vidíme vřetení, na kterém je tedy sklíčidlo, do tohoto sklíčidla upínáme vrtáky různých průměrů. Pardon. Vidíte, tímto způsobem si vlastně nastavíme počátek řezání podle toho, že tady je upnutý obrobek a potom provedeme. Co bych tady chtěla zdůraznit, tady je krásně vidět strojní svěrák. Strojní svěrák je nářadí, do kterého se upíná obrobek. Tak, jak je tady volně položený, tak by to nefungovalo. Ten strojní svěrák se pomocí šroubu s té hlavou upíná na stůl té sloupové vrtáku. Mám to tamhle vedle, můžeme se to podívat. Sloupového vrtáku. Tady na týhletý. Jo. Tady je ta... Jo. No, hledníček, pryč. No, jo, takže tady krásně vidíme upínací šrouby a strojní vrták. A tady vidíme vlastně stolní brusku. Je to stolní bruska, že jo, tohleto? Ne, ona tohle je taky sloupová vrtačka, když tahle je spíš stojanová, protože ona nemá ten sloup. Aha, jo, že to je odlité z jednoho kusu. Právě. A takhle se tady právě dají do těch T-drážek ty šrouby. A upne se to stranovým klíčem asi, přesně, nebo trubkovým. Tady máme prisma, aby jsme si mohli do toho vkládat trubky, buď takhle, nebo takhle. No, to je krásný, precizní strojní svěrák. Ano. Pokud by ty, jo, takže to je strojní svěrák pro pevné upínání obrobků při vrtání. Tady si všimněte, že jsou dvě desky pro upínání. Jedna je tady nahoře pro menší obrobky. Pokud bychom potřebovali vrtat do nějakého rozměrného obrobku, umístíme ho sem dolů, upneme a vrtáme také otvory. Jo, takže to je takový univerzální, pro různé velikosti se dá používat. Kromě takových sloupových vrtaček se používají ještě jaké vrtačky, pane Hloubku? Mi to i vypadlo. Máme ruční. Máme ruční vrtačky. Máme třeba tady. Jo, ruční vrtačky, ty se používají. Jo. Ruční vrtačka, ano. Ruční vrtačka, tady je zase nějaké upínací sklíčidlo. A pak máme akuvrtačky. Je potřeba si to rozlišovat, že když si koupíte tuhletu akuvěc, tak v těch e-shopech se to moc neřeší a oni řeknou akuvrtačka, ale může to být i akušroubovák. A třeba tohle je akušroubovák a ono to nemá převodovku, tohle to se prostě točí jenom takhle.
Ale ono to navrtání jako jde to, ale nestačí to. Čili to je spíš pro takový kutily, ne? No ani to ne, ono to opravdu je hrozně pomalý, takže aha, to chcete, aby to přelilo takhle převodovku. Na jedničku je to akušroubovák a na dvojku už to vrtá. Sice furt málo, ale to, tohle to je rychlejší, ty drátové vrtačky jsou o dost rychlejší. Teď mě ještě napadlo, máte tady nějaké vrtáky s břitovými destičkami, nebo to asi nemám? Ty nemám, ty nemám. Jo. Ani hlavňový vrtáky tady nemám. No, hlavňový vrtáky a dělový vrtáky, ale já jsem vám ta videa pouštěla na hodině. Hlavňové a dělové vrtáky se používají, jak už říkáte název, pro vrtání dlouhých otvorů, protože to by se šroubovitým vrtákem prostě nezvládlo, to je celkem jasný. Je tyč a na té tyči je upevněn hlavňový nebo dělový vrták. Zde je krásný příklad použití univerzálního hrotového soustruhu. To slovo univerzální, protože vidíte, že na soustruhu můžeme vrtat. Totiž do koníku upneme výstružník, ten stojí, neotáčí se. Obrobek, který bychom upnuli sem do univerzálního sklíčidla, se bude otáčet. Takže můžeme vrtat osové nástroje. Častější možná je použití tady těch vrtáků na středící důlky, středící vrták. A sice, pokud obrobek potřebujeme upnout mezi dva hroty, nebo mezi hrot a sklíčidlo, tak na čelní plochu vlastně středícím vrtákem vyvrtáváme středící důlek. Středící důlky jsou normalizované, jsou myslím 4 typy středících důlků, některé středící důlky mají dokonce závit. Na hotovém obrobku se někdy ty středící důlky odstraňují, že se odstraní celá plocha materiálu, ale pokud to nevadí tomu výrobku, tak se středící důlek nechává. Středící důlky jsou důležité třeba i pro měření. Tady třeba jeden je. Tady vidíme středící důlek vyvrtaný do... Tak. Nahodíme. Na ten středící důlek stejně musíme začistit čelo toho obrobku. Takže když máte to nakloněné. Takže když typicky vezmete něco takovéhohle, nebo klidně i takovouhle hroznou bramboru, tak do tohohle toho vyvrtat středící důlek by moudrý nebylo. Nejdřív to budeme zarovnávat to čelo a pak do toho až vyvrtáme středící důlek. Takže uvidíme obrábění rovinné plochy a vrtání středících otvorů. U středícího otvoru. Tak. Zase neulovit. To musí fungovat jako úplně. Já jsem asi jel moc nešlo. Středící důlek je hotový. Do tohoto otvoru bychom potom nasunuli. Ano, tady to je krásně vidět. Pinola koníku, do toho je nasazený opěrný hrot a obrobek je upnutý teď mezi univerzální sklíčidlo a hrot koníku. Samozřejmě tohle to se používá hlavně u delších strojních součástí, kde hrozí nebezpečí prohnutí. Tahle ta součást je hodně tuhá, tady by asi prohnutí nedošlo. To se nám nestane, ale můžeme to používat k tomu, že já budu třeba potřebovat teď válcově osoutružit celou tu plochu, aha, abych to měl začištění. Teď pracujete s takovouhle bramborou. Aha, vidím. Vy pracujete s takovouhle bramborou a potřebujete si to nějakým způsobem začistit, takže to chytnete přesně z jedné strany za sklíčidlo, z
druhé strany si to podepřete hrotem a můžete to držet jenom takhle na konci. Je to takovýhle kusíček. Pro mě tady pro nás je to strašně častá záležitost, protože my vždycky máme tyhle ty polotovary a teď si toho musíme udělat něco čistšího. A teď právě musíme dávat pozor na jednu věc. Když bych za to moc zabral, tak mě ten váleček takhle zajede dovnitř do toho sklíčidla, ztratí kontakt s tím hrotem. A jak já budu dál soustružit, tak se mi to vůbec vzepře. A když se ty síly nějak rozpočítají, tak vy budete vlastně tlačit tím obvodem na ten nůž. Takhle. On vám to vyskočí z toho hrotu, protože jste to zatlačili, jasně, jak se usmíšíte doleva moc dovnitř. A teď se vám to takhle vylomí a přiletí to celou místnost. To jsou ty nejčastější nehody, co se tady A to vlastně souvisí s tím pevným upnutím, stejně jako jsme ukazovali ty strojní svěráky u vrtaček, že pevný upnutí je prostě základ. Takže já třeba když soustružím, tak v jedné ruce mám pořád to rotační kolo a pořád si to tam dotlaču, abych si to hlídal, že mi to nevyskočí. A že to vyskočí, poznáte podle toho, že se ten hrot zastaví. Aha, ve chvíli se ten hrot zastaví, není v kontaktu. Tak není v kontaktu a okamžitě se to musíte přestat. Proto já třeba v těch hrotech mám takové značky, jak má Bavorák, tak se tam dělám bílý a modrý, abych viděl, že se to točí. To, když se mi to zastaví ta značka, tak rychle skončit. Tak je problém. No, ono by to mohlo vyletět i samo od sebe, protože to ještě nemusí být ani vyvážený. Jasně. Tak schválně. Měli jsme na začátku ošklivou bramboru, na konci máme krásný váleček, kdyby jste to sebrali ještě hloubš tady, tak bychom to měli úplně krásně symetrický. Ta myšlenka teďkon je, že tenhle ten důlek je přesně ve středu tady tohohle objektu. Ta brambora předtím, ta nás vůbec nezajímá. V ose rotace. No. A tohle to je hrozně problematický, protože si vemte, že vy potřebujete udělat lodní hřídel dlouhou 2 metry, průměr takhle, a dostanete něco, co vám na obvodu fluktuje v průměru třeba o centimetr. Házivost. Jak se to jmenuje? Zhutí. Jo. No a teď oni to dělají tak, že přesně vezmou takovýhle něco, co jsme tady měli my. Tady se navrtá ten středící důlek, celý to přejedou, pak to otočej. Navrtají druhý středící důlek. Přesně. A ten už se ale vychytají tak, že to tady mají v lunetě, tady to takhle drží. Jo. Takovým držáčku, tady to mají ve sklíčidle a tady to jenom srazej to čelo. A dělá se to všechno po malinkatých kousíčkách, aby se to právě nerozhodilo, to soustřednost. A pak to krásně v té ose máte celý přejetý a máte krásný válec. To je vlastně ta podstata toho soustružení. To nás zajímá nejčastěji. Něco přijde z ocelárny a my to potřebujeme symetrizovat a nějak skonsolidovat ten povrch a udělat z toho opravdu válec. Protože v té ocelárně oni to řeší tak, že mají buchar, který to takhle prostě pomačká. A někdy taky odstranit znehodnocený povrch korozí. A ještě on ten povrch má taky jinou tvrdost, jo. Než to jádro. Typicky uvidíte, proto jsme možná zlomili ten vrták, že ty povrchy jsou trošku napěchovaný a ono to pak je tam tvrdší, takže vy potřebujete, no pak se to zase tepelně zpracová a tam oni to při normalizačním žíhání srovnají ty tvrdosti, ale je to jako problematický pak i při tom soustružení, že vlastně na tom povrchu vám to jde hrozně špatně a pak to najednou zase jde, takže musíte postupovat po kousíčkách jednotlivých, abyste se vyhnuli tomu problému, že se vám ten už najednou třeba buď kousne, že to je moc tvrdý, anebo naopak se vám prohne zpátky, protože to bylo tvrdý a najednou to měkký ten materiál. Ano, a studenti to znají, my jsme to probírali, tepelné zpracování oceli, normalizační žíhání, tím dosahujeme stejnoměrné struktury v celém průřezu a stejné mechanické vlastnosti v celém průřezu. Je to tak. Tak a to je konec z dnešní krátké lekce. Těším se příště, program bude broušení. Kolikátý dneska je? Ježišmarja. 23. Jo. Počkej ještě jednou.